Vystavovatelé od nás ze Slovenska, z Německa i z dalších států předváděli své parní mašinky, auta, kola, motocykly i lodě. Hradecké nábřeží Paromilů nabídlo i hasičské stříkačky, které mohly například děti reálně vyzkoušet. Hradecké Eliščino i Smetanovo nábřeží a také přilehlý parčík se vrátil do období páry a z kuriozit poháněných párou doslova přecházely oči. Některé stroje se na akci objevily poprvé. Tak tady vidíte monocykl, je to replika z roku 1894. Originál byl vyrobený v Paříži a je uložené v německém Sinheimu v muzeu. Já když jsem tam přišel a viděl jsem to a začal jsem důmat, jak se na tom jezdí, půjčit mi to nechtěli, prodat také ne, tak jsem si podruhé, když jsem tam dojel, vzal metr šupléru, udělal výkresy, dojel domů a začal jsem na tom dělat, ale než jsem to dodělal, tak jsem tam byl ještě 6krát. Velkou pozornost budil i skvostný flašinet. To je parní lokomobila, kterou jsem si postavil jako hračku, protože sehnat dneska parní stroj, to prakticky nepřichází v úvahu. No a protože se lidi furt ptali, na co to je, tak jsem to spojil s flašinetem, aby jsem nemusel odpovídat, že to je stabilní motor, který něco poháněl, tak teďkom pohání flašinet. Nábřeží Paromilů je evropskou kontinentální raritou a sjíždějí se na něj příznivci páry z celé Evropy. Akci dlouhodobě podporuje statutární město Hradec Králové.